gymnázia a střední odborné školy ekonomické ve Vimperku a chtěli rádi opět po roce přivítat na pořadí 19. adventním koncertu. Stalo se již téměř tradicí, že se setkáváme zde v krásných zámeckých historických prostorách zámecké kaple. Proto bychom chtěli poděkovat ředitelce muzea, paní Smolové, za její ochotu, vstřícnost a pěknou výzdobu. Doufáme, že se nám podaří zpříjemnit vám všem adventní čas. Ty to znáš, korále, ruce máš, tak neváhej, kolem krvnu střihaj.
zdrováš a počkej na ty časy, až budou pásy horší dny. Lidi o svůj brálek prosí, ale každý z nás ve svém srdci nosí. A ten, kdo to neví, tak to jistě si objeví, v to doufá. Stačí se kouknout do dálky a najít své korálky pro štěstí. Korálek, ruce máš, co si dělat víš, ty to znáš. Korálek, ruce máš, tak neváhej a v rnku si ho uvaž a počkej na ty časy, až budou hlásit horší dny. Ty to znáš, korálek, v ruce máš, tak neváhej, kolem krku si ho uvaž a počkej na ty časy, až budou hlásit horší dny.